Říkám si, že bych mohl zkusit letět někam do Chorvatska k moři. U Baltu jsem už slabuti byl loni. Tam je skoro jedno, kam poletím. Kolega z bývalé práce, Žolt, bude ve stejném čase v Zadaru na dovolenou. Takže destinaci bychom už měli. V Zadaru se mi ale přistávat nechce. Našel jsem letiště kousek od Plitvických jezer. Žolt slibuje, že pokud tam přiletím, tak mě vyzvedne autem a pak zajdeme na večeři. Máme plán. Finální trasu plánuji opět z Brna, skoro celé úterní odpoledne. Chtěl bych to vzít přes Rakousko, vyhnout se vysokým Alpám a pak přes Slovinsko v režimu na pohodu. Pokud se mi bude někde líbit, tak si udělám pauzu, čas mě až tak moc netlačí. Ráno se probouzím a dívám se na předpověď. Ta se poněkud zhoršila, ale let kolem rakouského Grazu se už neví jako dobrý nápad. Co teď? Rychle přeplánovávám trasu. Jako cílovou destinaci volím Heavy Balaton v Maďarsku. Běžně tisknu navigační štítky a přesouvám se na letiště. Asi 25 minut před letem podávám letový plán. Aero mám natankovaný po špunty už z minulýho dne. Provádím pre-flight check, nakládám aero a finálně hlásím Medlánky rádio, Oscar Kilo, Zulu Uniform Lima 61, po spuštění pojíždím na vyčkávací 1.6 a roluji. A do toho mi volá nějaký číslo z Maďarska. Napadá mě, že by to byla velká náhoda, aby to byl zrovna kolega Žolt. Po vzletu se hlásím na Prahu Info a žádám o aktivaci letového plánu. Hned mě upozorňují, že v Heavyzu určitě nemůžu přistát, neboť letiště je uzavřeno. Prima. Je vědět, že ty letové plány aspoň někdo čte. Let kolem Brna v pohodě, průlet nad Pálavou epický jako vždycky. Blíží se navigační bod Ledva, lednice Valtice. Přelaďuji na Vín Info. Potřebuji proletět mezi Vídní a Bratislavou. Obě dvě letiště mají docela velká TMAčka. Dostávám pokyn, že můžu letět maximálně 2500 stop. Počítal jsem s tím, ale i tak pohled na větrné farmy pode mnou není úplně uklidňující. Evidentně nejsem jediný, komu se to nelíbí. V rádiu slyším podle přízvuku nějakého Němce, který se dožaduje 3000 stop. Řídící je ale nekompromisní, maximálně 2,5. Nicméně výhledy na Děvín, Bratislavu a Vídeň jsou epické. Až na hranici s Maďarskem pohoda jazz. Po překročení hranice s Maďarskem se hlásím na Buda Info. Opakují mi, že v Heavyzu nemůžu přistát. Potvrzuji, že vím a že hledám náhradní letiště. Opravdu hledám. V Maďarsku jsem poprvé. Snažím se vybrat nějaké neřízené letiště. Labuť nemá autopilota, takže nemá moc prostor na studování složitějšího přiblížení a pilotování zároveň. Jako nejbližší volím Šumbatery. Letiště má dráhu 1150 metrů, to zvládnu, klidně i dvakrát. Ale ouha, je zrovna požních a všude okolo jsou balíky slámy. Pro jistotu kontroluji, že některý z nich není na dráze, ale vše je v pořádku. Úspěšně sedám, dávám si přestávku a dojídám svačinu od maminky. Na letišti nikdo není, je to fakt uprostřed pole a zázemí je daleko od dráhy. Po přestávce volím jako další destinaci Celje ve Slovinsku. Startuji a po 10 minutách žádám Buda Info o informace o provozu, s tím, že jsem ultralight bez plánu na trase Šumbatery Celje. Odpověď řídícího. Bez plánu nemůžete opustit maďarský vzdušný prostor. Žádám tedy o možnost podání plánu záletu. Odpověď vyčkejte. Do toho se hlásí další 4 Maďaři, kterým samozřejmě nerozumím ani slovo. Pokorně tedy hlásím, že sednu a podám si raději plánek. Po 25 minutách letu tedy opět sedám v Šumbatery. No nic, je hezký, benzínu mám spoustu a čas mě netlačí. Plán podám, vyčkávám 20 minut a opět nahoru, tentokrát oka, mířím na Slovinsko směr Maribor. Plán jsem podal přes řízenou oblast Maribor, ale ouha, řídící mě nechce pustit do CTE. Nutí mě sklesat ze 4500 stop do 2500 a letět po TMA. No,
Oproti Českému středohoří je to dost změna. Marně vyhlížím plochu, kde bych přistál v případě vysazení motoru. Aspoň kontroluji, že mám odjištěný padák, co kdyby náhodou. Všude jsou samé kopce. Letím 2700 stop, v zápětí mi volá řídící, že musím sklesat o 2500, žádám o 3000, negativ, zavolávám zpět za 4 minuty. V hlavě mi jede historka se smutným koncem o jedné cestně 150, co ji zavřelo údolí. Naštěstí za 4 minuty jsem z labirintu kopců a údolí venku a chvilku na to přistávám v Celě. Ze Šambately je to jen hodina 15 minut letu, ale cítím se, jako bych přeletěl Himaláje. Dávám si pauzu, beru kanistr a jdu se projít v pumpě pro svačinu a 10 litrů benzínu. Po návratu na letiště si dávám birel v místní kantýně a přemýšlím, co dál. Zejména ale odolávám lákání místních, zřejmě bývalých vojenských pilotů, kteří mě slovy Fi, MiG-21, pálenka, air, no alcohol, police control lákají na kořál. Říkám si, že jsem chtěl letět k ledu. Podle místních je počasí dobré, jediný kumulus prý za chvíli zmizí. Tak jo. Aero je natankované, letový plán podaný a startuji. Po startu aktivuji letový plán a situace z Mariboru se opakuje. Zase nesmím do CTR, ale aspoň můžu letět v TMA. Po TMA by se mi totiž letět moc nedařilo. Musel bych udržet 2500 stop AGL a to se tady dodržuje těžko. Letím na úpatí Jurských Alp, jeden kopec za druhým. Některé kopce mají 7000 stop. Výhledy jsou opravdu epické. Lituji, že kameru nemám na pravém křídle, záběr by byl ještě lepší. Po 50 minutách letu přistávám v Leščeble. Po přistání se mě hned ujme afisák a maršál v jedné osobě. Mám toho za celý den plné brejle, zážitku jako za týden dovolené a to jsem odstartoval teprve ráno. Obsluha v místním baru je úžasná, normálně nevaří, servírují je nápoje a zmrzlinu, ale asi vypadám fakt zoufale, jak mi smaží hranolky a přidávají tatarku. Po pivu se mi už nikam nechce. Za chvilku se ke mně přidává afisák, kterému akorát skončila služba a nečekaně si povídáme o letadlech. Afisák má 21 roků, studuje vojenskou akademii a lítá výcvik na Zlíně. Domlouvá mi možnost přespání v zavřeném kempu. Mám akorát spacák a bivakovací pytel, který se platí za stan a tak to mám zadarmo. Ležím ve spacáku a dívám se na hvězdy. Přemýšlím, co dál. Původní plán byl letět do Chorvatska k Plitvickým jezerům. Jenže Chorvatsko na danou oblast dopoledne notamem aktivovalo vojenskou oblast. Studuji předpověď. Dopoledne OK, pak mají ale přijít bouřky. Navíc jsem nenatankoval večer Air. Na brzký ranní odlet tedy můžu zapomenout. No nic, rozseknu to ráno. Ráno se rozhoduji vrátit domů. Nakládám labuť a startuji. Trasu Bled Celje letím víc v klidu, už jsem ji letěl. Výhledy jsou epické. Říkám si, že se musím vrátit.
se dám v Celie. Zjišťuji možnosti natankování paliva. Na letišti mají pouze Avgas za hotovost. Čítám bankovky a mince. Vychází to tak na 13 litrů. To mě fakt nespasí. Místní aeroklubák mi dává klíče od auta a kanistr na 30 litrů, ať si zajedu půlku. Děkuji s otevřenou pusou. Lidi kolem letadel jsou fakt úžasní. Jsem po snídaní. Labuť je natankovaná, můžeme vyrazit. Trasu volím tentokrát na jih od Mariboru přímo na západ na Varaždin v Chorvatsku. Letím skoro jako podle pravítka. Chorvatské řízení letového provozu se mě ptá, v jaké výšce chci letět. Volím 4000 stop a pokračuji v téma Zágreb až na Kopry, kde přecházím do maďarského vzdušného prostoru. Točím přímo na sever, klesám na 3000 stop a pokračuji směrem k Bratislavě a Vídni. Oproti dobrodružné cestě tam se mi cesta zpátky jeví skoro jako rutinní let. Po cestě koukám na srážkový radar ve Windy a sleduji, kam se posouvají frontální bouřky, kterým se mi zatím daří úspěšně vyhnout. Průlet mezi Vídní a Bratislavou je opět na pohodu. Už zbývá akorát přistání v Medlánkách. Podle předpovědí má v Medlánkách foukat a meteoradar na telefonu ukazuje bouřky akorát vody, kdybych měl sednout. Vzhledem k osobním dost drahým zkušenostem s Medlánkami se chci na přistání nachystat a hlavně si dát pauzu. Žádám tedy Praha Info o ukončení letového plánu a oznamuji změnu cílového letiště z důvodu počasí na Břeclav. Připisuji si tímto další nové letiště do seznamu navštívených. Začínám mít pocit, že je to skoro jako když jedete autem a když jste unavení, tak prostě zastavíte na pumpě a dáte si kafe na benzínce. Prostě je to skoro stejné. Dát si po 3 hodinách letu pauzu byl dobrý nápad. Počasím se mezi tím umoudřilo. Poslední úsek letu přes Pálavu je opět nádherný počasí. Po cestě ještě natáčím lednicko-baltický areál a za 36 minut se dám Medlánkám.